Pánové, dobrý večer. Vítám vás na tiskové konferenci po utkání HC Vítkovice Lira, HC Energie Karlovy Vary. Vítám na ní oba dva trenéry, za hosty pana Tomáše Marišku, za domácí pana Darka Stránského a poprosím pana Marišku o zhodnocení zápasu. Tak my si těch bodů dneska nesmírně ceníme, protože Vítkovice před sezonou posílili výrazně tým a dneska bylo vidět, jak kvalitní tým mají. Takže o to ještě víc těch třech bodů zvenku ceníme. Myslím si, že dneska ten zápas byl víceméně vyrovnaný z obou stran a rozhodla naše práce v oslabení. My jsme měli jako těch faulů jsme udělali až zbytečně moc a dali jsme domácím hodně prostoru v přesilových hrách, ale obětavost našich hráčů v oslabení, ta si myslím, že dneska nám přinesla ty body a ten malý rozdíl mezi oběma mančaftama. Takže říkám, nesmírně si to oceníme z takhle horkého ledu proti silnému mančaftu. Tři body jsou pro nás výborné. Nebude to moc pozitivní z naší strany, bohužel. Ten zápas z naší strany, teda z pohledu nás, nebyl vůbec podařený. Vary měli daleko větší drive a chuť. Od začátku samozřejmě jsme se snažili to nějakým způsobem srovnat, reagovat na to. Měli jsme samozřejmě nějakým způsobem přípravu na to, že Vary mají strašně rychlé protiútoky a jsou v nich nesmírně nebezpečné a paradoxně, bohužel a špatně pro nás, těch přečíslení tam bylo strašně moc a víceméně vlastně ze všech breaků nám dali góly, jeden dokonce ve vlastním oslabení a to není dobré. Samozřejmě jediné plus tady v tom utkání, že jsme ubránili naše oslabení a soupeřové přesilovky, ale to všechno zastiňuje to, že my jsme si v přesilovkách neporadili a nedotlačili jsme tam nějaký špinavý gól z dorážky a slonění, to tam prostě chybilo a já na rozdíl od kolegy si myslím, že jsme dneska byli o něco slabší a proto jsme prohráli. Tak je to samozřejmě pro nás složitý, stejně jako pro všechny ostatní. Chtěli jsme hrát, ale zatím máme myšleno akorát to, že zítra budeme mít volno a v neděli uděláme poslední plánovaný trénink a do neděle popřemýšlíme o tom, jak budeme tu situaci řešit. Určitě nechtěli bychom, aby hráči měli dalších 14 dní volno nebo nějaký úplně jako volný režim. Budeme chtít, aby se nějakým způsobem udržovali, ale budeme muset v rámci těch možností a nařízení vymyslet ještě nějakou strategii, jak to uděláme. No, podobné je to čerstvé víceméně, takže teď momentálně máme v plánu víceméně poradu s vedením, jakým způsobem postupovat, ale když už nic, tak jsou vypracované individuální plány na to, jak by kluci měli trénovat a pak, když tomu situace dovolí a bude to schůdné, tak budeme trénovat prostě na nějaké části na suchu. Jo, uvidíme, jaké bude počasí, ale bohužel je to jediná možnost, jak to mít pod kontrolou a jak prostě vytvářet činnost a nenechat tu fyzickou kondici těžce nabranou úplně odpadnout. Takže trénovat se bude samozřejmě bez možnosti se vykoupat, bez možnosti mít nějaké zázemí, ale je to prostě, jsou to těžké podmínky pro všechny a doufám, že si s tím poradíme, ale trénovat budeme. Děkuji vám, trenérům. Tak vám děkuji. Děkuji vám, trenérům. Přeji vám hezký večer a uvidíme se, až to bude možné.